Tede, slyšíš? Slyšíš to, co já? To je vesmír. Teď k nám mluví vesmír, brácho. Nemusíme stavět baseballové hřiště? Ne. Vesmír nám říká, že jsme pro dnešní noc dostali žolíka. Vesmír nám říká, že dnešní noc nemusíme mít obavy z žádných, si tu ještě? Jo, jsem. Obavy z žádných následků našich činů. Díval jsem se jinam, nemohl jsem vidět, na co se sanitáci chystali. Určitě bych omdlel. Vytáhli elektrickou řezací mašinku a já jsem si říkal, tohle není možný, to není možný. Proboha, a co ti řezali? Oblek. Můj překrásný oblek. Jste pěkný kretén. Ne, žádný líbání. Tede, víš, co je schovaný v tvým mozku? Ale ne, malej Barney post. Za závěsem, v tmavý malý místnosti tajně ovládá každičkej tvůj pohyb. Malej Barney. Malej Barney. Nemůžu uvěřit, že jsi mě přemluvil. Nepřemluvil, šel si za mnou. Tenhle mejdan je na prd. Je tady jenom 7 holek. Je tady 6 holek. No tak, to, že její život šel jedním směrem a tvůj druhým, přece ještě neznamená, že by byl tvůj život snad horší. Můj život je pecka. Peníze, obleky a sex, tohle jsou slzy štěstí. Mohl jsem být zavřenej v mrňavým bytě a měnit nějakým spratkům pokaděný plínky. Místo toho jsem volnej a boží celý rok od rána do večera. Máš to u mě, velký bratře? Ale musí to fungovat! Slyšíš mě, vesmíre? Mluví k tobě Ted Mosby! Dej mi trochu deště! No tak! No tak! No tak! Ale no tak. Gael. Promiň, Gail? Gael. Kyle? Gael. Girl. Tede. Já se na tebe dívám, co je? Fajn. To neplatí. To rozhodně platí. Máš pravdu, platí to. Počítá se to jednou. Měl jsi sex jednou. Jaký to bylo? Stejně jsem frajer. Proč bývám z celebrit tak nervózní? Ahoj, Ted Mosby. Já jsem Ted Mosby. Ahoj, rád tě vidím, Tede. My se známe? Pane Mosby, je mi ctí stisknout vám pravici. Starny Binson, Barney Stinson. Sakra. To, co Tak by sametr mohlo běží, znamenat... chlape, tak kač nebo slez z nočníku. Jo. Včera jsem zbalil buchtu. Jo? Tak pevnou, plnou života a ani trochu umělou. Mluvíš o poprsí, že jo? Ne, to nebylo rusky, ale velikost košíčků trefa. Takže ty prsa. Popiš mi je a podrobně. Dobře, Tede. Představ si holý hlavy 2 irských miminek. Říkej mi jim a Nechte toho. Lili, neuvěříte, co se mi stalo. Ahoj, kámo, jsem Barney. Cože? Jsem boží?